Brásin! Mám skvělý plán. Jdu s těma plánama do prdele, fakt. Fajn. Čau. Nazdar. Ty vole, co děláš, vole? Děláš prdel, vole? To je tvoje kolo, jo? Kokote, vole? Nějaký dětský, vole, ne? Vole, co to je za nulu, ty vole? Přijď si pro bratra, jo? A co se asi děje? To se dá těžko popsat. Fetka posraná. Je velen raz, ale tu a právě včera slunko světilo, tak ona všichni z nás, tak ta nebyla tam. Máš koule? Nechci se s tebou bavit. Potřebuju parťáka, že tady je to samý pičus. Hele, bráši, vole, jsem teď momentálně, vole, víš jak. Já ti nic nedám. Když se dáš, ty vole, tak budu muset jít a vybírat nějakou chatku. To když tam někdo bude, vole, jaký dědek, toho budu muset praštit, vole. To chceš? To je tak pěkný, když se občas lidi sejdou kolem stolu. No hovno. Víš co, jsem pořešil nějaký plechy. Jeď, mama. Vole, je to tvůj brácha, je to tvůj pruser, vole. Je, najdi mi ho tady. Ani náhodou. Důležitý je mít plán. Mít plán! Má tempo, má tohle z toho? Má to tempo? Co?